říká, že všechno hezké někdy končí, ale ono to není pravda. Já jsem si uvědomil, že jedna etapa života toho pracovního končí. Ale končí jedna etapa. Já si všechny tři budu hodně dlouho pamatovat, že vše, se všema třema jsem velmi dlouho spolupracoval a všech tří si strašně moc vážím.